Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího videa na kanále Fryer. No a dneska, dneska se pobavíme o něčem, co tak úplně jsem nečekal, že někdy budu vůbec rozbírat na mém kanále. Ale čeho jsme se báli, to skutečně přišlo a je na čase se trošičku otevřeně o tom promluvit. Pohodlně se usadte, rád bych vám popřál, abyste si dali něco dobrého k pití, případně k snědku, ale Nevím, jestli se u toho vůbec bude dát jíst, protože tohle je doslova nechutenství všech nechutenství, ale nechám to na vás. Škoda, že ani nemůžu říct, že přeji příjemnou zábavu. Řekněme, dámy a pánové, že to dopadlo, jak to dopadlo. Byla tady nějaká určitá pandemie, řešily se tady ekonomické krize, které samozřejmě ještě dále přetrvávají, to bohužel jak si nejde ani ovlivnit. Jenomže jak si pan ruský prezident Putin se rozhodl, že přitvrdí ještě víc a že si přivlastní prostě Ukrajinu dle svého uvážení a tak začal i samozřejmě jednat. Co to ale znamená pro nás všechny? No, znamená to samozřejmě veliký, ale veliký problém. Ukrajina, jenom pro ujasnění, není členem NATO. To je fajn. Nebo není? Je to v rozporu. Řekněme, že prostě tady ten konflikt se může, nedej bože, já to nechci přivolovat, pro boha. Ale nechci to přirovnávat úplně k třetí světové, protože jestli se do toho vloží NATO, tak jsme v takže samozřejmě chci, abyste zachovali panice, k žádné třetí světové nedojde. Já osobně si myslím, že k tomu to nedojde. Ano, Putin je sice razantnější, prostě chce si říct o to, že ta Ukrajina patří Rusku, že vždycky patřila Rusku a že prostě teď bude patřit Rusku. Já chápu, že on chce to Rusko mít takové, jaké bylo kdysi, já chápu ty jeho ambice, ale <laughs> buďme k sobě upřímní, v dnešní době Putiné jako vážně. Já, já prostě nechápu, proč to nevyřešil nějakým politickým způsobem. Já vím, že asi tam hrála roli trošku Ukrajina, že s něčím nesouhlasila a tak dále, a tak dále, že by s tím vlastně upřela svobodný stát a to, to je asi normální. To, to se dá pochopit, samozřejmě. OK, no problému. Jenže ono je tam trošičku toho ještě víc. A e, strašně se mi líbí, že teď jsou toho plná média, je toho plný Facebook, jsou prostě toho plné zprávy, což je na jednu stranu i v pořádku. Ale e, e, ono se ve zprávách ukázal ještě jeden člověk, který už tady na kanále mimochodem, co se týče reakcí, dlouho nebyl. A bavíme se o tadym povorozniku, neboli alias tady. E, ano myslím toho youtubera, který se k celé situaci samozřejmě vyjádřil. Nevím, jako v České republice je dost lidí a chytrých lidí, já nevím proč se rovná on, ale urážet ho tady nebudeme. Řekněme, že on se k situaci vyjádřil tak trochu nějak jasně, místa mají trochu nesrozumitelně. <laughs> Nicméně to tady rozebírat nebudu, jenom ať víte, kdo se k tomu skutečně jako vyjádřil. Naše vláda svolala krizový štát, štáb, všechno se řeší, řeší to NATO, řeší to OSN, -ko, prostě byla svolána e, vlastně bezpečnostní rada všech států, teď se to projednává všechno a snažil se najít nejlépe diplomatické řešení, jenomže tady je jeden závažný problém. A to ten, že Putin už prostě tvrdě zautočil raketama na Ukrajinu, normálně už začal bombardovat, prostě tvrdý útok, tvrdou invazi zahájil a to už je problém. Protože ty zbraně už tam vlastně použity byly, a jakmile už použijete prostě ty zbraně při tom konfliktu, takovým tím nenásilným zabraňováním si území, tak jste už ty zbraně prostě použili. A jakmile jste ty zbraně už použili, není návratu. A teď je to prostě na tom, aby ostatní státy se teďka buďto spojili a pomohli Ukrajině, což v tuto chvíli bych tak nějak řekl, že probíhá, co tak čtu a sleduju. A nebo se můžeme na Ukrajinu totálně vykašlat a počkat si doslova v řadě, kdy dojde řada na nás, logicky. Ale největší sranda je samozřejmě to, že Ukrajina už kdysi prostě nesouhlasila s pár podmínkami. Za mě to je to jedna z těch větších chyb, ale zároveň chápu, že chtěli být samostatný stát. Jakože prostě, já nevím, třeba když vezmu v potaz ty sankce, které měly být vlastně uloženy Rusku, to znamená, že odpojení plynu, odpojení všech odchodů, prostě. Chtěli jsme, jak divit celá Evropa, když to vezmu takhle, protože Rusko obchoduje celosvětově, stejně jako my obchodujeme celosvětově i jiné státy, to se učíte ve škole, takže víte, tak jsme se snažili Rusko úplně odříznout od těchto obchodů a uštědřit jim takzvanou velkou finanční ztrátu neboli ránu, tak, aby to Rusko bolelo. Ne z hlediska zbraní, ale z hlediska ekonomiky, čísel a marketingu. No, a dneska jsem tak jakože seděl v práci, měli jsme přestávku zrovna, že oběd, všechno, tak je, jsem si tam našel takovou krásnou fotečku a krásný článek, kde byl vlastně Putin, jak se tak nesměje. jo, teď si podává ruku s víceprezidentem a ten prezident byl samozřejmě Číňan, takže to znamená, že Číňané se prostě postavili k Rusku a řekli jim, že cokoliv nebude problém, budeme dotovat, budeme vás zásobovat. Co to pro nás znamená? No, pro nás to znamená absolutní ekonomický chaos. A jestli někdo tomuhle, co je teďka, říká někdo krize a inflace, tak bych řekl, že to je takový krásný náznak jenom toho, co teprve přijde. Takže teďka, jestli si někdo z vás stěžuje stejně jako já, že litr benzínu stojí 36 korun, tak pokud to takhle půjde dál s tím, že Rusko bla bla plus, plus plus plus, půl rok budeme rádi, když litr benzínu bude stát 100 korun českých. Ano, slyšíte správně. A nejenom benzín. Tole se týká všeho. Potravin, dovozných materiálů, obchodů, ceny prostě surovin, ať už stavebních, potravinářských, to všechno půjde nahoru. A já si nedokážu představit, co to znamená pro nás obyčejné lidi. Ti, co si nahrabali během pandemie peníze, víte o kom mluvím, že jsou v suchu. Pro ty to nic neznamená. Ti budou první zálezli v bunkrech. Ale co mi obyčejní lidé, kteří si denně obyčejně vyděláváme peníze? Jak si myslíte, že na to asi doplatíme my? No, hodně blbě. Nás prostě učitelka z ekonomiky vždycky varovala před tím, že prostě ona už si to tu nějak dožije, ale my budeme ti, co budeme trpět. My jsme si řekli, že už to nějak zvládneme, ještě jsme utěšovali paní učitelku, že jsme na tom v celku v klidu. Ehe, teď začínám mít takové ty flashbacky a začínám mít dojem, že moje děcka se budou mít kurevsky špatně. A nejenom ty děti, ale i já se budu mít hodně blbě a musíte mi uznat za pravdu, že všichni se budeme mít hodně blbě, pokud se ta situace co nejrychleji sakra neuklidní. Tohle video je směřováno upřímně k celé té situaci, tak jak předtím s tím jedním útokem jsem si vyjadřoval, tak jsem se chtěl vyjádřit i teďka. A prostě nelíbí se mi to, nelíbí se mi to, už tak jsem byl rád, že vlastně roušky, respirátory, různá opatření, že to všechno už odpadává, že už konečně bude ten klid, že se vrátíme do normálu a srovnáme tu ekonomiku zase do té krásné roviny. Jenomže přijde Putin, který tohle hodí stranou a řekne, He, teď jsem na řadě já. Jo, prostě já nevím, co Rusko zamýšlí, ale nezamýšlí to úplně nejlíp. A myslím si, že všichni jsou dost chytří na to, aby to okamžitě zarazili. Jednání České republiky, jednání ostatních států je samozřejmě uh, normální, je to standardní postup, že chceme dát tu, tu, pomoc, chceme přímo nějaké ty uprchlíky, nebo respektive oni chcou já, kdybych mohl, tak žádné uprchlíky jako nepřijmu, ale to je čistě moje věc. Můj názor, věci názoru, samozřejmě, se chápeme trošku, každý máme jiný názor. Jasné, pomoc té zemi je v úzkých, neprávem, neříkám, že je v tom Ukrajina úplně nevinně, někde ten důvod prostě vzniknout musel, asi tak jako k tomu, ale bohužel nikdo nečekal, že prostě Rusko zasáhne tak tvrdě. A já se teď jenom modlím, aby to tvrdě nezasáhlo i celou Evropu. Protože jestli se nějaký konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou rozšíří do okolních států, tak se můžeme oficiálně začít bavit o počátku třetí světové války, která tady mimochodem už formou tiché války probíhá tak 10 let. CCA. <hým> Jakože jsme trošičku v haji, dámy a pánové. Denně hlídám zprávy, denně si dávám bacha, aby neřekli, že stahují vojáky i z našich okolních zemí a že se tam nejde válčit. Protože jestli se tam začne válčit, tak my jsme oficiálně v pravdě. Takže to jenom takhle krátce k tomu. Doufejme, že k tomu nedojde zatím, můžete být ještě v klidu, ale nebral bych to úplně na lehkou váhu. A schválně co vy, co si o tom myslíte, jaký je váš názor, jaký je váš pohled na věc, napište mi to dolů do komentářů. Prosím, mě zajímá opravdu váš čistý názor. Dámy a pánové, stále probíhá ještě soutěž o tom, jak jsem vylepšil svůj zvuk, odpovědi mi pište pod to video soutěžní, tam se taky bude losovat. No a mě nezbývá, než se s vámi už rozloučit a těšit se na další videjko, které už doufám bude o něco klidnější. Dámy a pánové, mějte se a u sobotního videa se mějte. Pozdravem. Čus.